Čaute lidi, u dalšího videa. Dneska jsem si pro vás připravil odezírání z úst. A jde na řadu Eliška Uberová a Dáda Makula. David Makula. Žirafa. Žila. Žila. Sluchátka. Hoří. Sluchátka! Sluchátka. Jo, dobrý. Dál? Telefon. Telefon? Šiltovka. Šiltovka! Jo. Pro vás. Pro vás. Pro vás. Jo. Druhý kolo. Jde Eliška. Ahoj. Ahoj. Jo. Hoří. Hoří. Ho. Hodiny. Hip-hop. Auto. Telefon. Tablet. Televize. Hudba. Flika. Knihy. Takže uvidíme se u příštího videa. Lajkujte moje sdíle, co to melu, lajkujte moje videa, sdílejte moje videa a hlavně mi odebírejte, prosím. Děkuju. Čau.